Teď bych chtěl ukázat, jak se dá dělat jednoduché animace. Velmi jednoduché animace, nic složitýho. V podstatě neuděláme nic, co jsme doteď nedělali, ale budeme animovat přitom. Nebo nepoužijeme nic, co jsme zatím neviděli, ale budeme tvořit jednoduchou animaci. Jo? Já si tady věnu v setupu, nastavím size. No, ať už je to klasicky nějaký 600x800. A přejdu do té funkce draw. A využiju toho, že funkce draw se volá periodicky, takže proběhne každou vteřinu 30krát. Jo? Já si budu kreslit nějakou elipsu. A já budu mít nějakou její velikost, pozici a tak dále. Takže si vytvořím proměnný, který budu mít definovanou elipsu, velikost. No, řekněme, že to bude kruh o velikosti 30, takže nemusím mít velikost x a y, ale dám jenom jednu velikost. Pak si dám něco jako int počáteční pozice. Tam už budu potřebovat x, y. Dám střed, takže to bude 300. 300 děleno dvěma, kdyby jste nevěděli, je to kvůli té výšce. A pak dám něco jako přírůstek. Dám jedna. Ten přírůstek, ještě si to pojmenuju, přírůstek. Pojmenuji ho přírůstek při novém snímku. A jde o to, že tady dám pozici x, jo, kde má být ta elipsa umístěná, pozici y, kde má být umístěná. Velikost, jelikož je elipsa definovaná dvěma téma, tak parametrama, tak to dám stejnou. Jo, a zkoušíme, že to funguje teďka. No, mám tam nějaký kruh, někde uprostřed plátna. Jsem prohodil souřadnice, jak se dívám, tak já to přehodím. Trošku to zvětším asi. Je to vidět? A udělám to, že teďka v každém průchodu přičtu k té počáteční pozici x ten můj přírůstek. Jo. Je to srozumitelný? Já při každém tady tom průchodu té funkce draw vezmu tu hodnotu počáteční pozice x a přičtu k ní hodnotu přírůstek při novém snímku a zase to uložím do té hodnoty počáteční pozice x. Jo, pokud by to nebylo jasný, tak ještě můžu rozepsat takhle. Jo. S tím, že tady musím zopakovat dvakrát tu proměnu počáteční pozice x. Můžu to dát klidně po elipse, to už je na mě, ovlivní to ale jen ten první průchod. Ano, tu první pozici to vidím, jo. Asi by bylo logičtější tady tu inkrementaci opravdu provádět potom, jo. Ale tady to nemá moc velký vliv, jo.
Tak, pokud se mi to zadaří, tak bych měl mít nějakou animaci. Jo, takovou jako. Jako, je to nějaká animace, jo? Vidíte, že to docela jako vypadá pěkně. Sice to dělá čmouhu. Kdo tuší, proč to dělá čmouhu? A ne, není to proto, že kolo není úplně rovný? Je to tak, ono to na sebe vykresluje kolečka pořád. Ono toto kolečko, které tam bylo předtím, nemaže. Jo. Ale to se dá vytvořit velmi jednoduše. Takže já tady přidám, ještě zavolám metodu clear. A ta zajistí to, že se nám ta plátno, do kterého my kreslíme, a do kterého my jsme vždycky tvořili obraz, při každém průběhu té smyčky drou smaže a my ho musíme vykreslit znova. Jo. Nebo my ho musíme. My díky tomu můžeme kreslit ten obrázek na čisto. Jo. A jste si teďka všimli, zmizlo nám pozadí. No? Takže kdybychom si chtěli vrátit pozadí, není problém, můžeme ho tam vrátit. Takže to za chvilku ukážu. Ale mě tady ještě vadí jedna věc. Mě projde kulička a zmizí. A už se nic neděje. Napadá někoho, co by se s tím dalo udělat? Aby to tak nebylo? Co byste mohli upravit, aby ta kulička jako zase někde se třeba objevila? Ano, jak by měla vypadat? Je potřeba přidat podmínku. Kam zpátky? No, ano. Na výchozí hodnotu. Je to správně, akorát to tam teda napíšu, že pokud ta počáteční pozice, otázka si by se měla jmenovat počáteční, budeme tam se pozice X, tady to nebylo úplně hodně zvoleno, je větší, než ta velikost toho obrazce. A ještě tam potřebuji nějaký, takže já nevím, přidávám tady byte, což je nějaký šířka okna, plus velikost toho té kuličky. Tak v ten moment já nastavím tu počáteční pozici na hodnotu minus velikost. No, minus velikost si můžete představit, jako kdybych tam dosadil hodnotu minus 100. Je to úplně to samý. Jo. Ale jde o to, že dám tam minusové souřadnice, takže jí chvilku bude trvat, než zase přijede. To můžeme pustit a promítnout. Količka se nám vrátila z druhé strany. No, není zatím nic složitýho, prostě jenom takhle jako putuje. Jakmile nám vyjede ze screenu, tak my ju jakoby transportujeme na druhou stranu. Jo. Myslím, že je to dost jednoduchý. Asi bych chtěl teďka po vás, abyste si to zkusili. A abyste to měli trošku zajímavější. Můžete zkusit tu kuličku odrážet od stěn. Jo, jakmile dojde na jednu stranu,
tak se odrazí a půjde na druhou stranu. Jo. Taková jako menší simulace fyzikální. Jo. Myslím si, že to je fakt v pohodě. A vidíte, dá se v tom tvořit jako pěkná animace. No, ne, ne. Kdybychom chtěli, tak my můžeme tu kuličku zrychlit a dáme tady třeba přírůstek 5. Bože, obávám se, že už to pak nebude vypadat tak pěkně plynule. A uvidíme. Možná jo. Ono 5 už je docela dost. Ale jo, pořád to jde. Akorát jiná grafická karta, tak to nezvládá. Trošku na to někde trhá se, z nějakého důvodu, ale možná jako kvůli záznamu. Tak. Takže i tohle se tam dá dělat v pohodě. A teď si to teda vyzkoušíte. No, s tím, že ještě bych pak chtěl, abyste si za domácí úkol vyzkoušeli něco v tomhle tom stylu, ale že vám na tom obrázku, kde máte to slunce, bude běhat to slunce a bude přecházet ze slunce na noc nebo na měsíc a bude se jako přecházet mezi dnem a nocí. Jo? Tak.